Karle, máme po zápase tady s Táborskem, zvítězili jsme 1-0, zase v nastaveném čase, takže jak bys ho nejprve zhodnotil tenhle zápas? No, strašně cenný vítězství, hrozně si ho vážím. Myslím si, že Táborsko má výborný mužstvo, jako hlavně se mi trošku strach, že samozřejmě mají ten kádr dost široký, že jsem si říkal už před zápasem, že to může rozhodnout prostě ta lavička, což se ve finále jakoby i ukázalo. Myslím si, první poločas slušný z naší strany, že samozřejmě jsme i se nebáli hrát. Jo. Myslím si, že neměli jsme tolik jako šancí, ale ta hra v celku byla jako pohledná, nebo ta kombinace se nám v celku dařila. A hlavně jsme nepouštěli jako domácí úplně do nějakého tlaku, tam většinou jenom do standardek. Pak samozřejmě se dalo očekávat, že domácí zvýší tu iniciativu a že nás dostanou pod tlak, což se taky stalo. Měli jsme určitě v tom průběhu to, ty druhé pole štěstí, že určitě tam domácí měli na tři situace, kdy tam ten gol střelit mohli, ale já si vážím prostě toho týmového výkonu, že kluci jako makali. Myslím si, že zase ty střídající hráči tam přinesli nějakou novou energii a vyhráli jsme druhý zápas, se dá říct, v posledních minutách. Samozřejmě tady odce strašně cení tři body. Vlastně potvrdili jsme ty body ze Spartou a říkám, tady moc manšaftu vyhrávat nebude. A jsme určitě šťastní, že se nám to povedlo. Chtěl bych samozřejmě týmu poděkovat, protože vlastně nám vypadli Dudl z toho zápasu vlastně kvůli kartám a vlastně včera vypadl Matoušek jako vyrozu. Takže si myslím, že pro ty kluky, který je nahradili, tak to úplně jednoduchá situace nebyla, ale myslím si, že se s tím poradili a jsme rádi, že jsme vytězili, protože říkám tady odsaď. Jsou to strašně cenné body. Rozdíl proti předchozím nebo dřívějším zápasům byl to, že jsme tentokrát měli výborný start do zápasu, tyčka, nějaký šance, ten jsme ale nepřetavili a viděl jsem, že se potom jakoby ten tým jako trošičku klepal z toho, z té situace, že nemá tu hru pod kontrolou. Jak jsi to vnímal? A tak vlastně pracujeme s hráči, který tady máme, samozřejmě. Myslím si, že nám prospěla určitě ta repre-pauza, že jsme vlastně si myslím během toho cyklu prostě udělali dost práce, nejenom u videa, nějaké věci jsme si vyříkali, pracovali jsme na taktice. Myslím si, že prospěla ta repre-pauza i to, že jsme mohli doléčit a dotrénovat prostě některý hráče, kteří se po těch zraněních prostě vraceli. A je to prostě na nich docela vidět, jak Hůžby, tak samozřejmě, já nevím, Švesty potřebovali nějaký prostor. Jo, máme tam v té kabině pořád nějaký marody, že samozřejmě chybí nám prostě ty hrotové pozice, že samozřejmě Tomáš Wagner určitě chybí, ale musím zase smeknout dneska zase Jandera, dneska to nebyl úplně zápas o něm, ale jako pracuje, rve se, samozřejmě dneska narazil na kvalitu, ale myslím si, že určitě v mých očích nesklamal. A říkám, jsem rád, že jsme byli šťastně třeba, ale prostě, že jsme vyhráli. Na to jsem chtěl narazit. Ty změny, které se udělaly minule ze Spartou, ještě teď jste to teda museli trošičku kvůli těm výpadkům Vaška a Matouška ještě upravit, ale ty změny naopak tomu trošku pomohly té bojovnosti. Myslíš, je to tak, nebo je to záležitost prostě, řekněme, i toho týmu, že se prostě probral po té pauze? Nevím, tak zvýšila se ta konkurence. Jenom vidíte, že vyhráváme zápasy prostě s klukama, jo, že vlastně jsme otočili, nebo vyhráli zápas se Spartou vlastně s klukama z lavičky, že tam do toho dobře vstoupili vlastně bez nějakých těch opor, Nečas, Dudl. Dneska se to znova potvrdilo, že prostě dneska ty kluci jdou nahoru, ať Teo, ať Anich. Jo, takže si myslím, že to sebevědomí jako po té Spartě trošku narostlo. Kluci jako trénují docela poctivě, řekl bych, že tam s tou tréninkou pilí samozřejmě problém není, ale na druhou stranu prostě ten kádr není tak široký a hlavně na některé ty pozice máme prostě nedostatek hráčů nebo prostě takovou, že tam není úplně taková kvalita, hlavně říkám do těch rotových pozic, ale říkám, musíme se takhle prát, asi nás nečekají jednoduchý zápasy, že ty průběhy budou asi podobný, ale teď jsme měli v období, jako jsme předtím třeba neměli, že se to štěstíčko teď nám jako přiklonilo. No. Výborně, no teď nás bude čekat domácí zápas Chrudimí, takže jenom řekněme, co máš bleskově v hlavě na příští den připravený.
Tak teď v Bezkově v hlavě si chci užít tady to vítězství s klukama určitě. Slíbil jsem nějakou svačinu, že jsem tady chvilku působil, tak jsem mě to malinko motivoval, ale teď momentálně jsem vyplej, jako jsem unavený, jo, takže si chci užít tohleto vítězství, protože v mých očích je to hodně cení 3 body. A začnu myslet, samozřejmě, že se chci na Chrudim podívat, už mám jeden zápas sestříhaný, takže samozřejmě nás se čeká zápas, se dá říct o 6 bodů, jako, jo, že to je soupeř, který jako má kvalitu, myslím si, že ta soutěž je hodně vyrovnaná, takže nemůžeme ani po těch 2 vítězstvích teď jako nic podcenit, protože nás nečeká jednoduchý utkání. Děkuju za hodnocení a těším se na další zápas domácí. Děkuju a chtěl bych poděkovat i panouškům, že přijeli nás podpořit a jsem rád, že měli po zápase radost s náma.